Ahoj, moje jméno je Michal a vítám vás u dalšího videa. Napadlo vás někdy stvořit obraz přímo z přírodních látek? Zkoumám tyto látky, abych je mohl propojit ve svém umění s epoxidem a jako první jsem se rozhodl zpracovat přírodní pryskyřici. Šelak. V dnešním videu vám ho kompletně představím a prozradím vám i všechny postřehy, které jsem o tomto materiálu už nazbíral. Než ale začneme, poprosím vás jako vždy o like tohoto videa a odebírání mého účtu, pokud nechcete přijít o mé další video. Podpoříte tak totiž moji tvorbu a mé video se dostane k mnohem více lidem. Předem díky moc. Než vám odprezentuju jeho možnosti, měl bych šelak samotný asi představit. Červec lakový, latinsky Caria laca, pro boha snad to říkám správně, je hmyz, který produkuje pryskyřici pro ochranu svých larev před nepříznivým okolím. Na vytvoření 1 kg čistého šelaku je zapotřebí víc než 300 000 samiček. Pouze totiž ty jako jediné dokáží šelak produkovat. Nejhojněji byste je našli ve východní Asii, jako je například Čína, Indie, Malajzie nebo Srí Lanka. Dospělé samičky červce se živí mízou z rostlin a napíchují kůru na mladých větvích, přičemž nasávají jisté množství tekoucí mízy. Pryskyřice je poté vylučována sekrecí a vytváří na povrchu větví pevnou krustu. Tyto výměšky jsou citronově žluté a štmavo-červené a při kontaktu se vzduchem zasychají. Domorodci už před více než tisíci lety zjistili, že mají pod rukama něco neobyčejného. Dá se totiž využít v mnoha odvětvích a v každé době si najde své uplatnění. Proto ji vždy dvakrát ročně odloupávají z větviček fíkovníků. Surový šelak se po sběru přetaví a zbaví se tím nečistot. Nalije se na hradký povrch a po stvrdnutí se odlupuje ve formě šupinek, které jsou nám ostatním nabídnuté k prodeji. Na trhu jsou různé druhy zabarvení, které se rozdělují dle obsaženého vosku. Odkaz na web, ze kterého jsem šelak zakoupil, bude v popisku tohoto videa. Naleznete na této stránce mnoho různých druhů. Ale mé techniky po celou dobu doprovázel šelak Lemon. Jsou zde ale další, různě zabarvené šelaky, jako jsou například šelak rubín, oranžový anebo bílý. Každý z nich už podle svého zabarvení indikuje obsah vosku. Největší obsah vosku má jasně žlutý. Nejmenší naopak červený, takzvaný rubínový šelak. Šelak je nejčastěji v dnešní době využíván k lakování domácího nábytku nebo hudebních nástrojů. To právě kvůli šelaku jsou housle všechny ve stejném odstínu. Každopádně, jak jsem již zmínil, je lidstvo známý už tisíc let a v minulosti se z něj vyráběly například gramofonové desky, než je nahradil vinyl. Byl dokonce využíván i v elektrických zařízeních pro své dobré izolační vlastnosti. A dokonce i jeho stopy najdeme i v některých potravinách. Je fyziologicky nezávadný, je bez zápachu a pokud její tělo pozře, je schopné je kompletně zpracovat. Říkáte si, proč bychom měli něco jako výměšky nějakého červa vůbec jíst? No, přeci už je asi pravděpodobný, že to děláte. Je totiž využíván v některých potravinách pod označením E904. A obsahuje ho například čokoládové draže. Rozsáhlé představení za námi. Pojďme si povědět, jak se vyrábí tekutá politura, se kterou můžete pracovat. Pro vytvoření tekuté politury je zapotřebí technického lihu. Musí se totiž rozpustit. Je běžně k prodeji v jakékoliv drogerii a mísí se v poměru 2:1. Přesněji, na jednu nádobku šelaku jsou zapotřebí 2 nádobky lihu. Tento proces, kdy pevné šupiny postupně proměňují v tekutou polituru, trvá přibližně 24 hodin. V průběhu občas s tekutinou i zamíchejte. Na spodku sklenice se totiž vlivem sedimentace zatím nerozpuštěných látek může celá směs spojit v jednu ohromnou hmotu, která se poté nedobře rozpouští. Pokud se vám ale tento materiál podaří důkladně rozpustit, je tato tekutina i hned připravená k použití. Většinou jsem její aplikaci viděl pomocí hadříků, lidé s ním ale lakovali nábytek. Já maluju, proto jsem si vybral štětce. Nanášet polituru na plátno je velmi snadné. Přirovnal bych tuto látku k běžným vodovým barvám, ale vodovky to díky bohu nejsou. Šelak má totiž mnohonásobně více možností. Pojďme si o nich povědět. Jakmile rozpuštěný šelak aplikujete, mějte na mysli, že se tato látka musí ještě vysušit, aby byla finální.
Postupné odpařování na vzduchu může trvat několik hodin a ne vždy je výsledek přesně takový, jaký byste očekávali. Může se vlivem gravitace stále přenášet, některá místa mohou vyschnout dříve než ta druhá a rozpuštěné barvivo může na povrchu cestovat. Vy ale můžete tímto nechtěným situacím předejít, protože se jedná o hořlavinu, má jednu velmi skvělou výhodu. Můžete totiž této vlastnosti využít ve svůj prospěch. Bod varu šelaku je totiž někde mezi 80 stupni Celsia. Použijte tedy oheň. Pokud se rozhodnete využít polituru i vy a chcete urychlit proces odpaření, mějte na mysli, že po celý proces vzniku této tekutiny po celou dobu doprovázejí chemické reakce. Po rozpuštění vlihu se obsažené látky uvnitř materiálu samozřejmě nevytratí. A v jeho složení se nachází i malé stopy vosku. To bílé, co bude na povrchu i toho vašeho šelaku, to, co po zažehnutí hned zmizí, je pravděpodobně všechen rozpuštěný vosk. Tyto tři komba vám umožňují dvě základní varianty využití. První varianta je s obsaženým náhodně rozrostveným voskem. Tato metoda zachovává v obrazu světlejší odstíny pigmentu, což samozřejmě vypadá famózně. A po zalití epoxem by tam tyto stopy zůstaly až na věky. Druhá varianta je bez vosku. Po zažehnutí a myslete na to, že nebude potřeba šelak zapálit pouze jednou, aby se docílilo kompletní čirosti. Pokud se vám to ale povede a odstraníte všechen vosk z této politury, vytvoříte něco velmi zajímavého. Stvoříte totiž průhlednou vrstvu, která ale nebude kompletně čirá. Šupiny, které budete rozpouštět, neobsahují pouze pryskyřici, ale přináší v sobě i malinkaté stopy z místa, ve kterém se vyrábí. Žár je tedy v tomto druhém případě velmi nezbytný. Samozřejmě je možné použít i horkovzdušnou pistoli, ale její aplikace je mnohonásobně pomalejší a po takové době je nebezpečná pro povrch, který se nachází pod šelakem. Mohl by se prohnout. Při práci s ohněm mějte na mysli i bezpečnost. Přišel jsem při práci s těmito technikami o pravé obočí. Tohle video natáčím po měsíci, co mi už konečně dorostlo. V prvních vrstvách si hlídejte nejenom vaše ochlupení, ale zásadně plátno, které bude pod šelakem. Modrý plamen není vůbec silný, ale pokud působí na jednom místě dostatečně dlouho, může plátno začernit nebo dokonce propálit. Poté, co jsem dokončil svůj obraz Kerrya Locka, jsem si uvědomil, že jsem probudil něco velmi starého. Umělci z nich dávno v minulých dobách dokončili své malby a já dnes propojil tuto přírodní extrahovanou látku s moderním uměním. Pokud jste tedy dostatečně odvážní a chcete vyzkoušet propojení těchto dvou pryskyřic, jak té přírodní vyráběné červci a tou průmyslovou epoxidovou, mějte na mysli hlavní trpělivost, než každá z těchto vrstev vždy zcela stvrdne. U epoxidu to trvá asi 24 hodin a během této doby jsem si vždy připravil politru na další den. Nikdy nepropojujte tekutý epoxid s tekutým šelakem. Jak jsem už zmínil, chemické reakce propojí moji tvorbu neustále a je třeba je znát. Protože až přijdou, je dobré vědět, co s nimi. Kombinace těchto dvou látek způsobí zabarvení obou tekutin v siti fialovou. Nebudeme si nalhávat, ale v době, kdy se mi to stalo, jsem měl opravdu nahnáno. Protože jsem vůbec, a ani trochu teda, nevěděl, co s tím budu dělat. Ale jelikož jsem věděl, že vrstvím, doufal jsem, že se mi to přebije dalšími nátěry. A to se díky bohu stalo. Díky tomuto kroku, kdy jsem opět vkročil do neznáma, jsem narazil na mnoho dalších překážek. A i přesto, že to bylo velmi těžké, jsem si celý tento proces neskutečně užil. Umění totiž stále částí života, u kterého se vždy odreaguju. Ať už je jakkoliv práce těžká. Země je neskutečně famózní. Nebojte se vyzkoušet všechny jeho možnosti. Buďte zvídaví. Líbí se vám má práce a chtěli byste obraz i v vašem srdce domova? Momentálně nabírám zakázky na období podzim a zima 2021. Pokud máte o moje obrazy zájem, jděte na můj Instagram www.instagram.com/mikesmithart a napište mi zprávu. Já vám pak o spolupráci napíšu více informací a v případě vašeho zájmu můžeme začít. Pokud jste došli až sem, gratuluji.
Došli jste až na samotný závěr dnešního videa. Pokud vám video o šelaku něco přidalo, zanechte mi tady dole prosím like. Budu vděčný za váš komentář, o čem byste třeba chtěli video příští a hlavně mi nezapomeňte dát odběr, aby vám neuniklo v životě už žádné další mé video. Ahoj!